Ahoj, krásný den, tady Míša Měřínská, make-up artistka a průvodkyně žen světem vědomé ženské krásy a také autorka projektu Magicky ženská. A dneska tu mám kamarádku Markétu Strnadovou, která je fyzioterapeutka a vedli jsme docela zajímavý rozhovor o tvarování ženské postavy a o kráse a ladnosti ženského pohybu. A mně přišlo hodně zajímavý to s váma sdílet, protože to jsou fakt wow věci. Takže Markéto, vítej. Ahoj Míšo. A možná ještě než úplně začneme a než půjdeme do toho tématu, tak se představ pro ty, kdo tě neznají. Mm-hmm. Krásný den, já jsem Markéta Strnadová, jsem fyzioterapeutka s přesahem do čínské medicíny a osobního rozvoje. Hodně mě baví celostní medicína a někdy mě baví i takový úplně jednoduchý věci, jako třeba jak natvarovat figuru, což má někdy docela zajímavý souvislosti. A my se na ně podíváme teďkom, protože to, co jsi mi říkala, tak já jsem docela jako koukala a Markéta opravdu z toho, co dělá, tak má jako dlouholetý zkušenosti a líbí se mi, že ty věci dává do souvislostí. Tak možná, Markéto, rovnou pojďme na to tvarování postavy, protože spousta žen, co na nás teďkom kouká, tak samozřejmě řeší to, jak ta postava vypadá. A spousta z nich hodně cvičí, ať jsou to posilovny, nebo běhání, nebo prostě nějaká jako fakt fyzická aktivita, kdy se snažíme nějakou partii těla prostě jako zlepšit, změnit, zvednout. A ono to často třeba nejde, někde se to zasekne. A mě hodně zajímal tvůj pohled, protože to, co jsi mi říkala, se mi hodně líbilo. Tak jak to vidíš ty z pohledu terapeuta? Jedna věc je naposilovat sval a to jako většinou to se dá různýma technikama, že jo, v posilovně nebo běháním a podobně. Ale druhý problém, který se dneska vyskytuje, je to, že některé svaly v těle nám tak ochably, že se vlastně jako vůbec nezapojují do funkce. A když řeknu úplně jako jednoznačný příklad, na kterém to jde vidět, tak třeba ženy, kterých si chtějí vytvarovat zadeček, jo, aby byl prostě pevný, kulatý a pěkně nahoru, tak se často stává, že jim vůbec ten zadeček nefunguje tak, jak má. A oni potom běhají, já nevím, skáčou přes švihadlo, tančej, ale ten zadek nevytvarujou, protože on se při tom pohybu prostě jako nezapojí. To znamená, že i při tom pohybu, který je třeba jako, že cvičím, jsem na čtyřech, zvedám nohu, prostě takový to, že já teď mám jako bytostně úplně jsem přesvědčená o tom, že teď posiluju ten zadek a ono se to jako neděje? Ono se to neděje a stane se to na základě toho, že mozek, který řídí ten pohyb, my jakoby když pracujeme se svalama jako terapeuti, tak mi jakože to vypadá, že pracuju se svalama, ale já vlastně posílám informace do mozku a chci, aby se ten mozek jakoby znova napojil přirozený pohybový programy, znova způsobil, jakoby vedl to tělo tak, jak ho má vést, jo? A může se stát, že ten mozek na ten zadek prostě a jednoduše zapomene a do toho pohybu ho nezapojí, protože ho jako nemá v tom svém programu, není na něj jako nakomunikovaný. Já přemýšlím, jak vám to vysvětlit. V praxi to vypadá úplně normálně tak, že třeba my jsme tuhle zkoušeli s kamarádkou cvik a já jsem jí říkala, hele, tohle jsme jako dělali na akrojoze, mě u toho fungují porce zadku, my tomu někdy říkáme porce, jako těch jednotlivých svalů, takže porce zadku, o kterých jsem doteď ani nevěděla, pojď to vyzkoušet. Tak jsme to udělali a já jsem také na ten její zadek koukala a úplně jsem se začala jako hrozně smát, protože já tam mám úplně jako pevný zadek nahoru, je to v leže, takže tam máš takový ten klasický bochánek. A u ní jde vidět, že prostě je to tam úplně rozpláclý a nic to nedělá. Tak se mi říká, hele, dělá ti něco ten zadek, jako mně se zdá, že se vůbec nezapojil. A ona ne, prostě leží, jako nic se neděje. A to je pak strašně důležitý, že tohleto, když já terapeut najdu, tak musím vlastně uzdravit to spojení mezi tím mozkem a tím svalem. Musím ten zadek jako nahodit takzvaně zpátky do tělesního schématu, do toho, jak si mozek s tím tělem pracuje, kde ví, co kde má, co to dělá, jako v jakém to je třeba nastavení. Jo. A když ty svaly jsou vypadlý, tak ten mozek prostě s tím nepracuje přesto, že seš v dobrý pozici, přesto, že to jako uděláš tak, jak ti řeknou, jo? Že třeba když se dělá takovýto zanožování, tak tu nohu nemáš nakřivo, ale máš ji rovně, prostě ohlídáš si všechny ty věci, že je děláš opravdu správně, tak se může stát, že s tím zadkem to prostě nehne. Mm-hmm. Takový další partie je možná břicho? Další partie bývá bříško nezapojený.
u bříška to bývá třeba i kýla, diastáza, takzvaný nafouklý spodní bříško, že prostě je tam, jo, nad stytkou kostí. Takový to krásný vypoulení, někomu se to líbí, někomu se to nelíbí, mně to přijde třeba roztomilý. Tak můžou tyhle ty věci souviset s tím, že to tělo nepracuje tak, jak má. A co je důležitý, ke mně se tyhle ty lidi dostanou, ne kvůli tvarování, to je primárně nepřivede, ale protože mají bolesti. Jo, že třeba když nefunguje ideálně zadeček, tak je jasný, že nefunguje ideální bříško ani pánevní dno. A jasně a jednoznačně tam potom dochází k problémům v oblasti beder. Jo. Takže ty to vlastně poznáš až z toho jako problematického bolestivého stavu. Já to poznám už podle držení těla a podle toho, jak je to tělo natvarované. To vidíte, protože třeba u toho zadečku je to typicky takový ten hruškovitý zadeček. Jo? Takový to, nemám to vzadu nahoru a pevný, ale prostě takzvaně jako roztýká se mi to do stran. Všichni to známe, víme, jak to vypadá, že jo. Není to tím, že nám úplně příjemný, potřebuji s tím pracovat. A já na tom úplně jako miluju tu věc, že vy ve chvíli, kdy to napojíte, ty svaly, a oni začnou fungovat tak, jak mají, tak vy v mnoha případech už ani nemusíte cvičit, protože to tělo se přirozeně hejbe a za den chodíte, myjete nádobí, zvedáte se, narovnáváte se, nosíte nějaký předměty. A ve chvíli, kdy se ten sval vlastně zapojí do toho tělesního schématu a začne fungovat, tak ten mozek si ho zapojí i v běžných činnostech. Takže najednou ty ženský řeknou, já mám najednou zadek, jaký jsem nikdy neměla a přitom, Markéto, jako přece dělám ten cvik jenom 2 minuty denně nebo jenom dokonce jako 5x týdně to dělám. A já vím, že to vyplynulo z tohohle toho, že ten mozek už ho vlastně jako naaktivoval ten zadek a ty svaly, které mají pracovat, už se zapojou během toho běžného dne a během těch běžných činností a vytvaruje se postava a může se dokonce i zhubnout přesně jako na místech, kde to předtím třeba jako nešlo. Je to krásná práce tohleto. Jo, mně to přišlo jako hodně zajímavý téma pro sdílení, protože v mém okolí je spousta žen, jako makají tvrdě v posilovnách a jako jdou přes sebe, roste jim hodně svalová hmota, ale přesto jako s tvarem té postavy jako nejsou spokojený, takže tohle mi přijde jako fajn tip. Ještě je důležitý jako samozřejmě říct, že jsou věci, které jako úplně klasický cvičení nezvládá, což jsou třeba jako typy figury, že když je ta ženská figura jako jablíčko, klasická, že jako velký bříško, malinký zadeček, tak to nesouvisí jenom se zapojením svalů, ale také jako s typem metabolismu, s hormonama, které jsou v tom těle. A pak už je to třeba na ovlivnění i těchto jako věcí, že třeba jako cílenou jogou na některé partie, pracovat dlouhodobě a vlastně koukat, jak se ten organismus mění a tam dochází jako k velký přestavbě. Když se to dělá dlouhodobě, tak ten člověk opravdu může za pár let jako vypadat jinak a zhojí se mu hodně věcí. Ale aby lidi věděli, že jako má to víc vlivů. Není to jako zas tak úplně jednoduchý, ale všeobecně se dá říct, že když ke mně přijde někdo, kdo má prostě hruškovitý zadeček, tak se to dá jako velmi krásně natvarovat právě tímhletím. A stačí krátký cvičení, ale je jakoby terapeuticky nastavený. Když by chtěly ženy nějaké jako takové cvičení jako objevit, tak jo. Tobě na stránky. Můžou ke mně na stránky, kde si samozřejmě můžou něco z toho vyzkoušet. Ono je důležité, že já vám nemůžu říct právě lehněte si na bok třeba a zvedejte nohu nahoru, protože když ten sval nefunguje, tak my ho třeba fakt i stimulujeme jako poplácáním nebo tím, že určitý místa těla přitlačíme k podložce a najednou ten sval jako začíná pracovat. Důležitý je zmínit, že u některých případů jsou ty části těla jakoby nefunkční nebo nefungují ideálně, protože nemají dostatek energie třeba z hlediska čínské medicíny. Jako stává se, že když ta žena má takový ten hruškovitý zadeček a celkově jako dolní část těla hodně oslabenou, může tam mít i celulitidu a tak, může mít oslabený yang ledvin. Pozor, jako někdy tam doplňujeme i tu čínskou medicínu. Ale můžu vám říct u mě na webu v záložce zdarma, takže marketastrnadová.cz, záložka zdarma, tak tam je trénink aktivní ruky, kde si vyzkoušej vyloženě, jak tohleto cvičení s tím zapojováním těch jednotlivých svalů funguje, jak to jde krásně jako obnovit a nahodit, jak to změní i dýchání, jakoby celkovej i pocit z toho těla, protože to má samozřejmě i psychický přesahy a můžou si vyzkoušet v tuhletu chvíli zdarma, jak si vlastně natvarovat jako vršek těla, což by někdo mohl říct, že jako ten zadeček je lákavější, ale když se podívám, sválně si to zkuste bez podprdy. Když sedím takhle, zkuste si to, jak vypadá jako linie prsou
A když mi funguje vršek správně tak, jak má a sedím takhle, tak mám úplně jiný poprsí. Takže to by mohlo ženy zajímat, že i ta aktivní ruka jako nádherně tvaruje jako dekolt, šíje ramena a tuhle tu horní část těla. Super. A my jsme se bavili ještě o té ladnosti a kráse pohybu, protože spousta žen tohle jako řeší, jakože jak to vlastně celý jako harmonicky funguje. A máš na tohle nějaký tip? Já na to odpovím jakoby z jiný strany. Jo. Na té fyzioterapii na vysoké škole se probírá hodně to, jak má pohyb vypadat. Což třeba ve finále může být, jako člověk leží na lehátku, bříškem dolů a zvedne nohu. A já bych teoreticky měla vědět, který sval se mu kdy zapojuje a jak se to tělo u toho má projevovat. Třeba by se neměl prohnout v bedrech. Jako to znamená, že nefungují břišní svaly a podobně. A my to umíme v takovýchhle jako izolovaných testech, kdy se na to jako fakt zvládneme podívat a vytáhnout z toho to, co potřebujeme. Ale při běžném pohybu to je jako hrozně těžký vlastně říct a okontrolovat, protože tam se toho děje tolik najednou, že to běžně vyhodnotit nejde. A když jsme měli docenta Véleho při vývojové kineziologie, buď se to jako bere jako aplikovaná neurologie nebo třeba vývojová kineziologie, tak jsme probírali koordinaci a to, jaký máme hodnotit. A on se nás zeptal, jakoby, jak poznáme, že je pohyb správně koordinovaný. Tak my jsme vymýšleli samozřejmě spoustu jako nějakých tezí, jak bychom to mohli poznat. A on nám řekl, je to jednoduchý, ten pohyb je krásný. Protože když se podíváš na baleťáka, tak on to má, že jo? On má protaženou šíji, protažený záda, do toho má ramena ne nahoře, má je ukotvený dole. A ty pohyby jsou jakoby velmi jasně daný, cílený, ale zároveň v sobě obsahují měkkost. A tyhle ty věci tělo zvládne ve chvíli, kdy dobře funguje. Oni jsou mu vlastně přirozený, ale to tělo se potřebuje jenom douzdravit k tomu, aby je mohlo znova přirozeně dělat. Většina z nás potřebuje některé svaly uvolnit, třeba šíjový, ale některý naopak nastimulovat jako právě zadeček nebo spodní bříško, protože nefungují. A když si s tím takhle jakoby začneš hrát a to tělo dávat dohromady, tak najednou má jako úplně jiný projev. A i třeba jogínky, když vidíš opravdu někoho hezky cvičit jogu, tak tam to jde vidět. Ta joga to je prostě nádherný jako způsob projevu toho těla. Je to ladný, je to měkký a jde to v ní obnovit, v té józe. Důležitý je k tomu přistupovat i jakoby částečně terapeuticky. Je dobrý na to pamatovat, protože ono to třeba jako nejde trénovat hodinu v kuse. Ten mozek má určitou kapacitu, kdy je schopný se tyhle nové věci učit, takže někdy je lepší mít jako menší sestavičku, kterou dělám častěji. U mě se to lidi můžou naučit v yoga restartu, který je jakoby už takový, že tam fakt jako cvičí, to tělo už se hodně formuje. A paradoxně někdy, ale dojdeme lepších výsledků skrz vyprošťovák, což je moje cvičení na uzdravení z bolestí. A tam je vidět to, o čem jsme se teď bavili s tím formováním těla, že potřebuješ zapojit určitý svaly. Tak my, když děláme zdravotní cvičení, tak já tomu říkám, že to je jak laserový paprsek. Že tam uděláme hrozně málo, aby to ten mozek stihl propracovat, ale precizně a velmi cíleně. A trvá to třeba jenom jako čtvrt hodiny. Ale dochází tam k veškerým těmhletěm opravným procesům a velmi kvalitně, protože je to jasný a cílený, ale zároveň krátký. A někdo právě má i po tomhle kratším cvičení jako lepší výsledky v oblasti formování těla, v oblasti toho, jak vypadá ten pohyb, než když cvičí hodně. Protože opravdu není to otázka toho, kolikrát pohyb nějaký udělám, je to otázka toho, jak kvalitně ho zvládne to tělo udělat. A v té terapii je to o tom, jako nahodit to tam a pak to nechat, aby při běžných pohybech se to tělo vlastně jako formovalo, uzdravovalo a dávalo se postupně dohromady. Takže jsou jako různé cesty a je důležité k tomu přistupovat částečně jako k terapii a pohrát si s tím. Nějaký poslední tip pro ženy, co právě v tom jako úplně běžném denním životě, jako na co myslet, aby ten pohyb byl jako takový lednější, to znamená jako do tamhle do práce, umývám nádobí, tak můžu si v tomhle jako nějak pomoct? Jo. Dva typy, které bych řekla, jsou podle mě úplně super. Za prvé, když se hýbete doma, pusťte si hudbu. Protože mozek velmi silně reaguje na podněty zvenku a ovlivňují vlastně jeho celkový nastavení. Jakmile si pustím hezkou hudbu, fakt si to zkuste.
Jako myjte nádobí nebo něco dělejte bez hudby a vnímejte, jako jak se u toho to tělo hýbe a pak si puste pěknou hudbu. Můžou to být nějaký mantry, ale může to být třeba někdo má rád Annie Lennox. Mm-hmm. Má nádherný písničky, jako jsou takový smyslný někdy. Zkuste si to pustit a uvidíte, jak vlastně automaticky přepnete do jiného typu pohybu. Je to hrozně jednoduchý, je to rychlý. Vůbec bych jako neřekla, že to bude uzdravovat bolesti, ale je to něco, kdy vy si můžete velmi rychle jako vyzkoušet, jaký vliv má váš mozek na pohyb. Je to nádherný, většinou dojde k ladnosti a měkkosti, je to super. A druhá věc, jak jsi říkala, když jdou do práce, většina z nás hodně jako spěchá a když spěcháme, tak máme v předsunu horní část těla. A je skvělá věcička a pomůcka, že si jenom řeknete při té chůzi, že jako uvolníte ramena a jde to udělat ještě jednou vychytávkou, že cíleně zasunete bradu. Protože jak zasuneš bradu, tak už tam nemůžeš mít nevyrovnaný ramena. Takže já říkám, když spěcháte, někdy to trénujeme i když lidi běhají, tak aby se jim jako zlepšil ten stereotyp toho, jak běhají. Tak řeknu, dějte jedinou věc, jako cíleně schovejte bradu. A teď pak jsou ty informace, jako že hele, já jsem zasunul bradu a najednou se mi sami povolili ramena, najednou se mi uvolnil hrudník a fakt ta jako svalová reakce proběhne až k pánvi, až k chodidlům, kdy vlastně se postupně ty jednotlivý svalový a tělesní části na sebe jako napojej a člověk cítí, že najednou jde chodidlama, že to není takový to, že ty chodidla mě někde dobíhají, ale najednou to tělo začne fungovat jako celek a je tam úplně jiný jakoby požitek a jde to fakt jako cítit, že to tělo jde jiným způsobem. A skvělý je, že se u toho uklidní psychika, jako velmi významně, to prostě jako blokne stres. A úplně pak vidíte, že musím to stihnout a zase to s váma udělá tohle. A pak si řeknete, ne, schovám tu bradu a zase uděláte takhle. Jako. A jde úplně cítit, že jedno s druhým fakt nejde, jako buď to jedu v klidu, nebo to je spěchám. A skvělý je, my máme natestovaný, že když jako se uklidníme a schováme tu bradu, tak většinou ty důvody, proč jsme spěchali, se nějak jako zvládnou. Jakože se to vyřeší a nemusíme v tom spěchu existovat. A to jsou takové jako dvě vychytávky, které si jde takhle vyzkoušet třeba. Super. Moc díky. Já věřím, že vám tyhle tipy přinesly novou inspiraci. Kdybyste chtěli víc informací o tom, jak funguje naše tělo, jak můžete se podívat na něho z pohledu fyzioterapeuta, tak koukněte na Markétiny stránky www.marketastrnadová.cz. A pokud vás zajímá další inspirace ze světa vědomé ženské krásy, tak vás budu moc ráda vítat na mém blogu www.magickyženská.cz a nebo se připojte do uzavřené skupiny Magicky ženská, kde můžete rovnou i sdílet to, jestli jste to vyzkoušeli, jestli jste se zkusili třeba v tom pohybu zpomalit, jak vám to šlo a můžete tam trošku jako ventilovat ty svoje pocity a to, co vám tady tyhle typy přinesly. Tak jo, mějte se hezky.